Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimláru týdle informačky, protože dnes budu hostem Big Guns 007 live streamu, takže by jsem vás tímto chtěl pozvat na jeho Twitch, a který je samozřejmě v popisku videa, takže je to od 5 hodin, 3.8., což je dnes samozřejmě, a to je snad jasný. A budu si na vás těšit, budeme hrát Rock of Ages, doufám, že všichni tu hru znáte, a pokud ji neznáte, tak se aspoň dozvíte něco novýho. Takže já se na vás budu těšit u tohohle livestreamu, bude v popisku videa odkaz na Twitch Big Guna, a doufám, že se tam uvidíme. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau!